Fucking hotel. Leono! Idol mládeže! Podívej se na ní. Ty vado. To je rebelka. But somebody tells you where to go to. When you get there, everybody's got to what to do. Thank you, it's been another bloody Monday. And no one is thinking what you want to pay anyway. Working, we'll see every day we're working. Promising everything you never asked for, and one day it'll be too late and you beg for more. Tak tohle to je svinec, teda par excellence. Leona Machálková jako Tokyo Hotel! Hej, Michael. Jako pardon? Poslechněte, Machálková, vy tady máte bordel, ale. To bychom si ale nerozuměli, jo? My jsme slušnej pořád. Domluvili jsme se jasně, že po 10. hodině žádný pánský návštěvy a že tady nebudete dělat bordel. Opravdu. Tady... Já si to zametu. Jo? Já si to zametu. Když budeš hodnej. Musíš mluvit do toho mikrofonu. Jo, takhle. Jseš zpěvačka. Když nemluvíš do mikrofonu, neexistuješ prostě. Janku? Hele, Leono, úplně na rovinu, tohle mělo ze všech vystoupení tady v téhle řadě tvejch jako úplně největší energie, to tady bylo. A já jsem si tak jako vzpomněl na to, jak jsme se Žentourem dělali vždycky after party na hotelu. No, jasně. No, neměli jsme tam knížky, teda, to je jedna věc. Nastěhovali jsme tam kytarový aparáty, ale nikdy jsme neměli tu odvahu a to mě dodnes teda mrzí tam nastěhovat ty bubny, no. Bylo to autentický. A to bordel? No to jo, to bylo. To, a vyhodili jste televizi z okna? Přesně. Televizi ne, ale křeslo. Ale my jsme jednou chtěli, ale byla normálně řetězem v tom a my jsme jí rvali a furt, proč oni už vás nejde? Znali asi, že jo? Sakryš. No jo. Přijede Jandová, připoutejte ne, televizi. Ne, televize z okna, to je prostě takový stupeň jako do té extraligy. Jako, prostě, jako bez toho to nejde. Vyhodit televizi z hotelového pokoje, že se k tomu vracím, je opravdový základ a tím se člověk dostane mezi opravdový mistry. Myslím, že je Pavel Šporcl svěcený, prostě to jsou, to je to, taky museli prostě jednou podstoupit tohleto, jo, ty houslový odkozové. A mně se tohleto nelíbilo, Leono. Takhle ne, vy mladí prostě byste jenom ničili, jo. Vy byste prostě, ale co takhle, ptám se, co takhle něco vytvořit?
přijít s nějakou novou pěknou myšlenkou. Ne, budeme... Já už bych si přála jenom dortovou válku, to mi jako chybělo, ale já jsem strašně spokojená. A jak říkala... Počkej, soudruh Háma ještě neskončil. A jak si děkuju ti, soudruh. A to, jak si říkala, že si to uklidí, to si píš, že si to uklidíš tím smetákem, co máš na hlavě, ty. Boche, kule. To by zase byla škoda, hele. Super, Leo. To je dikobraz, hele. Leonko, to byla rebelie, mně se to líbilo, tak ten svinčík, ale já dokonce jsem si, jak jsem byl v tom Eiffelu, roztrhal tak jako bodování, člověče, tak jsem, už nevím, kdo je jako kolikátý, a to vůbec nevadí, Leono, mělo to energii, mělo to drive, vynikající, co k tomu říct prostě, Tokyo Hotel, kdyby to takhle tam vypadalo, je, jedu hned, bravo. Leona Machálková, Tokyo Hotel. Leono. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.